Sobota. Co to děláš? Zapojuju bedny, pusíme si k práci nějaký hity. Děkujeme vám, strážci, že jste pro nás riskovali životy. Životy našich suverénních občanů jsme v šanc dát nemohli. Vaši lidé nám výměnou za naše služby něco slíbili. Předejte to a my si rádi půjdeme po svých. Rodinné setkáníčko. Jedna nafučená, ale jinak fakt úplně zlatá holka nám nabídla kupu prachu, když vás přivezeme, poněvadž vás prý hodlá zabít. Skolil jsem tu bestii a úplně sám. Neměl jsi mi zabíjet mámu a rozbíjet mi Voltmer. Strážci galaxie 2. Megafilm v sobotu večer na Nově.